Adventní čas patří rozsvěcení stromečku, vánočním výstavám, besídkám a adventním koncertům. Část z výše jmenovaného se snoubí v tradiční akci Vánoce na zámku. Tradičně se prostory zámku i před zámčí vlastně každoročně zaplní velkým množstvím vystavovatelů a prodejců. Nabízejí vše, co takovým tradičním Vánocům patří. A to je také naším cílem. Připomenout nebo přiblížit lidem tradiční Vánoce, tradiční lidová řemesla. Kravařská dominanta města během víkendu hostila mnoho prodejců a vystavovatelů. V zámecké zahradě bylo plno a nejinak tomu bylo také v zámeckých prostorách. Prodejci, kteří mají rok od roku pestřejší a propracovanější nabídku, si místa rezervují včas a tak se pak mohou zúčastnit této krásné akce. Tradicí adventu na zámku je přítomnost loutkoherců z oblíbeného souboru. Na jejich představení se vždy těší všechny děti. Ty se také mohly zabavit v připravených dílničkách. Děti mají možnost vyrobit si vlastní dárek v dílničkách, mají možnost shlédnout divadlo Babky Milatky. Na to bych nerada zapomněla. Loutková herecká skupina z Ostravy, která tady pravidelně jezdí, vždy s nějakou novou hrou. Uhlí! Hej ty, co to seš? Co to chceš a kdo seš? Máme připravené dvě pohádky. Jedna se jmenuje Vodník nebo o vodníkovi a druhá Japapa. Japapa z Kačoka. To je takový rybník. Japapa? Ale vnitřnosti už asi nebudou poživatelné. Zkusím sežrat svaly. Raz! A co to děláš, ty přerostlý komáre? Součástí kravařského adventu jsou také řemesla, která zde nemohou chybět. Příchozí mohli nahlédnout pod ruce šikovného řezbáře, výrobce skleněných ozdob a mnoha dalších. Prostor u schodiště tradičně patřil pozvaným souborům a hostům, kteří přítomné vítali koledami. Vlastně vánoční atmosféru navodí různý doprovodný program, jak pro dospělé, tak pro děti. Vystoupí tady celá řada folklorních souborů, vystoupí tady různé skupiny dětských zpěváků. Krásné nasátí vánoční atmosféry před svátkama, protože všude tady znějí koledy, voní cukroví a purpura a je tady vlastně krásná atmosféra. Hosté zámku navštívili také kapli, která byla vyzdobená rukodělnými ozdobami. Velice zajímavá je letos také výzdoba zámecké kaple. O tu se postaral klub paličkované krajky z Bohuslavic a 11 takových nadšených žen vyrábí v podstatě malá umělecká díla. Celá kaple je jakoby zabalená do paličkované krajky. Stromy, které v kapli jsou, zdobí na 300 různých ozdob, různé velikosti a také je tam 13 paličkovaných betlémů. Co je ale velice zajímavé, jsou v kapli, je prezentace v kapli unikátních hudebních salonních hodin s polyfonem, které tam předvádí a prezentuje jejich majitel, pan Pavel Zajunc. A co vlastně dokresluje celou atmosféru tady toho zámku, je výzdoba. O tu se letos postarala paní Jana Koenigová a její květinářství Tulipán a určitě můžete vidět, že se jim to povedlo. Výzdoba zámku je překrásná. Jednotlivými místnostmi voněly koláčky, perníčky a vůně Vánoc. Samozřejmě ani letos zde nechyběl strom přání pro děti z Benešovského Klokánku a bylo jen na přítomných, kdo projeví dobrou vůli. Fond ohrožených dětí pravidelně pro děti pořádá takovou vánoční sbírku. Tady ta konkrétně je pro děti z Klokánku z Dolního Benešova. Návštěvníci si mohou vybrat nějaký obrázek, který na stromě visí, které si nakreslili děti z Klokánku z Dolního Benešova a splnit jim tak jejich velké vánoční přání. Ráda bych
poděkovala všem, kteří se jakýmkoliv způsobem zhostili na přípravách této akce. To znamená všem zaměstnancům oddělení kultury, ale také všem zaměstnancům města, kteří nám ochotně pomáhali. Chtěla bych poděkovat také všem návštěvníkům, kteří tady přišli, a protože to je ta zpětná vazba, to je to, proč to děláme. Skravař Lenka Racko.